Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to bude teda rozbalování červnového Ladyboxu a já už jsem vlastně o něm tak napůl mluvila v minulém, nebo ne v minulém, no prostě už v jednom videu jsem o něm mluvila a vlastně mi Ladybox poslal nějaký ty výrobky na testování už dřív, než ještě ten Ladybox vyšel, takže to tady se budu teďka opakovat asi, takže já si to rozbalím, už aspoň vím jak, fajn. Takže zase klasická krabička. A vevnitř je zase růžová. Se teďka jedu tady v těch světle růžových. Takhle. Jako mně se tady ty líbí, mně se hodí do pokoje. Už mám všude. Tak otvírám. Se na mě vykoukne letáček. Tak a tady je teda seznam produktů. Tak toto je nějaký něco. Těžká mi, jinak mi to ulítne. O, a první, co tady teda mám, je Palmolive Naturals Smooth Delight. Je to nějak zvoní makadamiového oleje, kaká a nějakého hydratačního mléka. Pardon. To bude pořád asi. Já tady ty palmolivácky mám úplně ráda. Teďka jsem si koupila nějakou novou vůni. A voní, ježiši, co to, já nevím, co to je za vůni. Já nevím, nějaká kytka, ale strašně nádherně to voní. A já doufám, že tady to teda taky krásně voní, prosím. Jo. Bezvadný. Takže na to se moc těším, já jsem na sprcháče ujetá. Takže to je úžasné. Počkej, jak se o tom to napíšou. Takový gel, no tak jako prostě tak jako sprcháč, no. Pak je tady taková ta Darabags, kosmetická taštička. Já mám takovouhle pěknou, jako fialovou s kytkou. To se mi moc líbí, ale do toho si budu něco strkat, třeba prachy. Ale to bych mohla konečně použít na prachy, no. Když půjdu to na peníze na autobus, tak to budu takhle drobnit. Strašně pěkná ta štička, zazadu je takhle taková umělá kůže. Asi teda umělá. Na šminky, sluchátka, zažvíkačky, mince, tisíce dalších ženských drobností. Fakt skvělá ta štička, moc pěkná. Tak co tu máme dále? Tak a to, co mi přišlo teda ve velkém balení od Ladyboxu, tak tady je teda v takovýchhle pidi lahvičečkách. Je to teda ten Philip B. Nějaký ten kondicionér a šampon. Já jsem o něm už víc mluvila teda v tom minulém videu, já vám dám link pod video. Že takovýhle malý lahvičečky, takže si to asi moc jako nezjistíte, to bude tak sotva na jedno použití. Mení nehoň muchy. Takže nevím, no. Já pak vám napíšu recenzi, jestli fakt je to dobrý nebo ne, abych, já už to testuju týden asi a jsou potom fakt nádherný vlasy, takže to je super. Ale já se tady potom aspoň dozvím konečně v češtině, protože to bylo všechno fakt v češtině. No a pak tady mám teda znova ten Inglot z toho Freedom systému a doufám, že mám jinou, prosím, jinou barvu než tamtu. Takže štěteček od Ladyboxu už jsem vám ukazovala, takže ho nebudu teďka asi rozbalovat. A prosím, asi to bude, počkej, možná jsem měla 220, že jo, odstín, že bych měla jiný odstín. Mám jiný odstín, yes! Takže mám takovejhle, je to takový fialovo červený, já nevím, to je taková zvláštní barva. A mám jiný, jupi, tak to mám velkou radost, že mám teda dva rozdílný. Je to odstín 201 a já jsem se už do toho už předtím jako nemohla dostat, takže teďka jako to asi nebude výjimka. Hele, dneska je to možná výjimka. A nebo ne? Pojď, pojď. Ty jo, to je balení. Ty vole! Dostanu. Ha, sláva! Tak, je, to je krásný odstín. Takže takovejhle, já vám ho teda ještě svočnu na, moc, na ruku. Je to takováhle fakt přirozená, já mám ráda tady ty defialová. Ježiš, to krásně chutná, jak tam ten. Takže ten je fakt bezvadný, krásně vypadá. A úplně nádherně voní tady tyhle ty lesky. Tak. Vrátím zpátky, tentokrát se mi to povedlo rozbalit trošku líp než minule. Tak, jinak co tady o tom
Mně by se fakt líbilo, kdyby to dávali tady v těch, bombalech, co tady jsou. Jinak zase krásný letáček, pevnej, netrhavej. No, tak to je teda jako všecko, no, tady. Už nic jiného není, no. Jinak tentokrát modrý piliny. Jo. Tenhle boxík je fakt hodně povedený. Těším se na ten sprcháč, takže ten hned zase vyzkouším. Tady ty palmolivy mám strašně ráda. Mě úplně úžasně voní a i na těle, prostě nejenom v lahvičce. A tady to, no, jinak ukažte si, je to teda stejný. Je to stejný, jako to veliký, co jsem dostala. Takže já vám to video ještě dám. A tohle video? Jinak tohle teda celá krabička. Všechno se mi teda hrozně líbí. No, toho ukažte ještě, já si čuchnu. Krásně to voní. Tyja, ne. Krásně to voní, na to se těším. Tak. A to byla teda celá krabička, doufám, že se vám video líbilo. Ještě udělám recenzi a na všechno, až to všechno vyzkouším. Tady na to teda bude samostatná recenze na blogu, já vám o tom ještě pak řeknu i v tom videu malinko, ale jako čistě velká recenze, plnohodnotná, bude teda na blogu časem, až to pořádně vyzkouším. Protože to jako z jednoho použití, tady z tohohle vzorečku to asi jako nepoznáte, no. Takže tohle je teda všecko, mějte se krásně, já se s vámi těším u dalšího videa, ahoj!